Pokud někde elektromobilita dává smysl, jsou to komunální služby. No a na Essalonu jsme našli stánek firmy, která tyhle krásné elektrické nákladáčky vyrábí kompletně v České republice. A dokonce vyjdou levněji než srovnatelné spalovací vozy. Jakou tam používáte techniku? Používáme LiFePO 4 baterie, které jsou vhodné pro tenhle typ vozidla. Základní kapacita je 400 Ah, což je nějakých 20,1 kWh. A s touhle baterií to auto ujede na jedno nabití 100 km. Druhá varianta je 700 Ah, což je nějakých 33 kWh, kde máme dojezd zhruba 180 km. A nabíjení je, předpokládám, řešeno přes noc. Ano, nabíjíme tu menší, přesně tak, tu menší baterii nabíjíme zhruba 5 hodin, tu větší zhruba 8 hodin, takže vozy jsou primárně koncipované, takže přes den tu směnu slouží a skončí směna, auto se dá na nabíječku, ráno přijdou, mají auto nachystané zase na provoz. Technicky se jedná o klasickou nákladákovou koncepci, to znamená žebřinový rám, tuhé nápravy, listové pera, což nám zajišťuje velmi dobré vlastnosti, co se týče zatížení vozu a životnosti celkově konstrukce toho vozu. No a na kolik takovýhle český stroj přijde? Základní cena tohohle vozu, kterýho teď stojíme, je 1 350 000 bez DPH v tomhle roce a už teď můžu prozradit, že se nám povedlo ve výrobě nějakým způsobem zefektivnit některé věci a pro příští rok chystáme nový ceník, který bude pro zákazníky přijatelnější, zajímavější. Ta cena půjde mírně dolů, nebudu prozrazovat o kolik, ale budou ty vozy příští rok levnější.